naprosto čus. Naprosto čus, naprosto čus. Naprosto čus, lidi. Jsem Konan a vítám vás u 16. dílu gameplay série na hru Ghost of Tsushima. Minule jsme dobili hrad s Shimura, ale bohužel tak, že jsme otravili ty mongoloidy tam a zabili toho Ryuza, co se nelíbilo našemu strýci, který nás chtěl adoptovat jako syna a dát nám dědictví jako celou Tsushimu a tak, ale bohužel se mu to nelíbilo, že jsme to udělali tak chtěl nás dát Shogunovi, takže nás uvěznil a chtěli nás jako u Shoguna soudit. Chápete, no. Takže my jsme utekli, bohužel to schytal náš kůň, takže nevím, jak ve třetím aktu budeme jezdit na koni, protože kůň je tady pohřben. A jsme teďka ve spáleném lese, který se nemenuje Spálený les, ale Nekonečný les. A teďka jdeme za Junou, která teďka asi má trable. A jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářů ve sekci pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. A já mám něco s krkem. Svatyně v kin. Svatyně v kin? Cože? Ale ten je spálený. Aha. Super, no. Další plížení. Super. Mimochodem minulý díl byl dlouhej, no. A já jsem neměl stopky, takže jsem o tom neviděl. Tyhle ta tráva tady, jako. Ale aspoň se mi líbí, že změnili úplně trávu, hele. Vypadá jinak, jako. Já, jak to má na jinou, úplně jinou grafiku ta hra, člověče, když je to ve sněhu. A takovou lepší, člověče, mi přijde. Takovou, jako, prostě se mi to líbí, jako graficky. Hezky to tady spustošili. Nemám nic, takže teďka je to doslova, uvidí mě, jsem mrtvej. A to doslova. Jak ten strom byl velký, člověče, škoda, že ho spálili. Bože, hned ten boťák tu přileze lidi, aby se hned viděli tabulka, že to je ten boťák, super, no já to nemůžu zrušit prostě. No tak po dvou minutách už tu přilezl, nechápu, co mi na mě ten boťák vidí, jako. Chce se asi spářit, virtuálně. Takže tak. Ježiši! Jsem si nevšiml kvůli tomu boťákovi. No a asi ti mongloidi tady budou vypadat stejně, protože už pochybuju, že můžou být více opancerovaní, to by museli mít brnění z titánu. Nebo já nevím čeho, pro boha. Aha. Ty, jak to vypadá dobře, jako ten hořící strom. Ach jo. Tak co jako? Co jako? To byly dveře, aha, jasně. Počkej, toho chlapa nejde zneškodnit, co? Nejde. Můžu ho jenom tak lízat, jako možná. Eto napitel. No co teď, jako lidi? Já vyskočím takhle, doufám, že nebudu hořet. To vidím jako rozumné řešení situace. Plus minus. Plus minus, no. Ne! Viděl mě, no. Tak když on prostě seskočil a sbíral se z té země 10 sekund, jako? Chápeš to, jako? Tak a jak to mám jako vejít, jako kam? A celé znova, super. Miluju ten styl, úplně ho zbožňuju, jako. To není jak Desperado strojce, jde tě hrad nutí cíleně si to ukládat každou sekundu. Tady ne, no. Tady to prostě musíš udělat blbečkovsky. No to je ten problém. Oni tam byli ti chlapi, no. A koukali přímo tam, no. Já nevím, jak upřímně, jak to jako prolíst, jako. Až k tomu stromu. A škoda, že ten strom člověk nemůže vidět, jak vypadal, člověče. Mě by to zajímalo. Já jsem minule tak nešel, že ano. Hergot. Něco s krkem, kurně. Ach jo. Půjdeme takhle. Takhle nenápadně. Někdo mi vidí. Ten na blbeček.
On to dělá kolečka, co? Jo, dělá, no. Já si říkal, kde on je vlastně. Tady je. On to tak v obchází, jak blbeček, no. A teď, kdyby to šlo nějak podlíst tady. Ono to překvapivě nejde, jako, ale. Můžu skočit takhle, on to nepřelezel logicky. Aha, to kdybych věděl, minule. Nevěděl, že to tak z lehkostí přeleze. Rychle do divné trávy. Ona je jako spalená, ale stejně jako by, jako kdyby, jako ona je jako spalená, proto je jako taková černá, ale prostě by měla být spalená až jako do sucha, ne jako, a ne takhle, jako, že má jenom černou texturu, to mi připadá divný, jako. Škoda, mě by zajímalo, jak ten strom vypadal původně. To je ona. OK. Ach jo, myslím, že tady už bude. Ty, jak ten strom vypadal, člověče? No nevím, nějak divně. Tudy má. OK. Tam začínají normální stromy. Jehličnaty. Konkrétně. Nevím, co je zabil, kámo, nejsem telepat. Používají to, co on. Jo no, oni mají totiž otrávené šípy totiž, hezké no. Hezké věci si naučil Mongolidži, ne? Že jo, kdyby si to nepoužil takhle, tak by, no, hezké no. Teďka umřeš, džine. Hezké no. Najednou se objeví Yuno opět jak strážný anděl, jak anděl strážný. Po druhé. Trapne. Co kdyby tam prostě se neobjevila a on by tam prostě umrzl otrávený a ještě by byl celý omrzlý jako kámo. Víš jak jako. Teď se to seklo kámo. Hezké no. Ono se to neseklo. Ale vypadalo to tak. Ta otrava byla náročná i pro PlayStation, že věče. どこよ、食らってしまった。誰が教えたの？わからねえ。だが作り方を知られたようだ。奴ら金の連中で試したんだ。あの村が焼かれる前、血だまりの中で死んでる家族を見た。始末をつける手は一つ。刃を打つことだ。 Tak nebude nějaký vedlejšák nebo co? Prefektura Jogaku. Tvrz Jogaku. Nejsme nahoru úplně na severu ostrova? Počkej, já se podívám. Člověče, ale tu jsme už úplně u cedrového chrámu, hele, ten je tady. To nás jako teďka bude random teleportovat po severu, člověče? Nejspíš, jo? Ty, on je zakempený tady. Takže lidi, ono asi na tomhle ostrově jsou pouze dvě hrady. Hrad Kaneda. A hrad Shimura. Hej, ale to je všechno tady zamčený, jako. Takový celý třetí akt už je jako, že nemůžeš nic dělat, ani to dobývat, až po dohrání hry, nebo co?
Zajímavé. Dosud jsi vyhnancem. Aha. Takže já celý třetí akt nemůžu nic dělat, jako? Cože? To je zajímavý nápad. To je hodně zajímavý nápad, jako lidi. Aha, jasně, no. Takže nemůžu dělat vlastně nic, lidi. Že ano. Zajímavé. A oni mi varovali přece před začátkem té dobývačky, že... Jo, já jsem to chápal, jako víte, jak je na konci třeba Zaklinače trojky. Chceš opravdu jít dál, protože pak už nemůžeš dělat žádné příběhové mise. Většinou v těch hrách, co jsou z otevřeného světa, nebo RPGčkách, je na konci před finální misi otázka. Opravdu chceš pokračovat, protože pak už nemůžeš dělat vedlejšáky. Možná až po dohrání hry. Teda jestli to ta hra jako... umožňuje, některé to neumožňují, že to musíte před dohraním, pak už je prostě konec a menu. Chápeš, ne? Hezké, no. Aha, tady prostě jehličnatý zasněžený les, no. Jasně, no. Počkej, jak kde mám jít, jako? Já nevím, ale ten žen je úplně nalehko, kámo, jako. Možná celý jako ten akt bude jako takový kratší a ještě nebudu moc dělat vedlejšaky, protože prostě nemám koně. Nevím. A měl jsem si vzít kapesníky. Kurňa, tak kde ona je? No, tímhle směrem. Nevím, uvidíme. Já se to nechce dělat znova. Tak kde ona je? Tam! Aha. Když se bude střih, abyste jako viděli, já neděseli, no neděseli se, co se stalo, protože teďka asi někdo přišel a bude mi tady rušit, takže bude střih a budu pokračovat potom, no. Ještě pokecáme s ní, no. Ach jo. Tady to vypadá pěkně, ale docela. Co to je? Aha. Lidi, to je zasněžený bambusový les? Cože? To si dělá jako ta hra srandu, ne? Jako. To mi nenapadlo, že na severu bude bambusový les. To je divný. No, tak něco seberem. Tady toho. No, teďka se bude stříknout. Takže za chvilku, lidi. Nebo ještě ne. Uvidíme, jestli tam jsou fakt. Aha. Hele, zasněžený listnatý les. Já jsem tu ještě nebyl, lidi, logicky. Když mi to dostalo až teďka tady, díky tomu úkolu. Ten les byl zajímavě. No jo, no. To je pravda. No já nevím. Buďte si. No za chvilku. Hm.
Hej, tady je opravdu zasněžený bambusový les. To si děláš srandu. Jo no, půjdeme pěšky. Tak jdeme. Ty, ale to jsem... To se tady nehodí moc, jako. Ale vypadá to zajímavě, bambusový les. Ve sněhu. Velice zajímavě. Jo, tady mám jít. Super, teď tady někdo mluví do mikráku. Děkuju, no. A já to nemůžu stlumit. Hezké, no. Teď slyšíte nějaké randomy, které nechcete slyšet. Ale co mám dělat jako lidi? Co mám dělat jako? Nemůžu je vytlumit. Ani mutnout. No, když se bude stříknout. Díky ledovému rybářskému táboru. Ale líbí se mi, jak to furt permanentně si žije. Je to taková hrozná změna, když je najednou úplně jiná krajina. Je to vítaná změna. Ach jo, zas. No, jak to uděláme? Klasicky, že tam naběhnu, nebo co, jako, nevím. Mám něco v krku a je to nepříjemný, jak prase. Nevím. Počkej, já dám ten double kill. To můžu udělat. Musím zmačknout mezerník. Počkej, on mě viděl. On mě viděl. A teďka mi chce prásknout. No. Jak ho zabila jedna rána, jako je blbej. No jo, nechráněné místo. Na zádech. To je jejich nevýhoda, no. Počkej, jsem tam tady toho frajera. Ne, on má výbušné. To nechceš. To by udělal velký rámus. Veliký. No. Bum. No, co teď tady s těma frajerama? Máme kuřák, anebo sériové zabití. Já bych dal sériovku. Počkej, kolik tady jich je. Zas ten bot otravuje. Aha, počkej, takže dáme sériovku, ale ten se nesmí otočit. No! Omlouvám se, že to ukazuje, ale já to prostě nemůžu vypnout, lidi. Aby to neukazovalo, že někdo píše zprávu nebo tak, protože já to prostě streamuju, no. Jinak byste neměli hodinový video, jenom na nejvýš hodinový. Super, teď tady toho frajera. On mě asi uvidí nejspíš. Neuvidí, nevidí mě. Počkej, jak to je. Já takhle. Teď ho sem dám. Ne, ale ti mongloidi tady jsou stejní, no. Ono to nedává smysl, kdyby byl jako ještě lepší, protože já už mám meč na max, jako. Všechno mám na max, i luky. A kdyby oni najednou byli ještě jako odolnější a měli by větší poškození, tak by to nedávalo smysl. Ach jo, neviděl. Že do toho někdo mluví, super, jako. No, no, to je ten velký. Fuj, já myslím, že ten filmeček bude delší. Jo, nápis tím mám dát, jako jasně, kámo, já prostě... Jak jste, jo, ale ten napis má pravdu, ten spolubydlící, co teďka přišel, to má pravdu, jako. Ale víte, jak, jako, víte, co je horší, že já ten mikrák, jako. Ten mikrák, jako, nemůžu slumit. Kdyby to bylo na počítači, tak já bych to slumil. V pohodě bych to slumil, lidi. Ale to nejde, prostě na tom PlayStationu, takže uslyšíte i věci, co byste neměli slyšet. Sex, masturbaci, hadku, sousedů, spolubydlícího. Všechno uslyšíte. To je síla PlayStationu. Slyšíte naprosto všechno. Tak vlastně Sony vyhraje příští válku. Teda ono už vlastně vyhralo to příští generaci, protože Microsoft ukázal velké kulové. A to doslova. Na Halo Infinite se těším, ale jako...
graficky to je docela divný, ta hra, jako. Víte, co se mi líbí, že tady to jezero je na severu zamrzly. Je to příjemná změna. Hezky, no. Takže další plížení. Tak jdeme přes let. Ale jo, počkej, on myslí ten na ten. Dobrý by ten led i křupal, jako, že oni by se propadli, jako. To je kraval, to je kraval. A kde jsou? Tam. No já nevím, že jich je moc, jako kámo. A my to zvládnem. Počkej, můžu měnit brnění? Počkej. Můžu, ne? A teď se to nehodí vlastně, protože jsem vlastně vyhnanec, no. Teď se hodí být duch. Jdeme. Let's go. Ty, ale mi seká při tom modu, od kdy? OK. To jsem nečekal. Já mám ještě tohle vlastně. No, ještě zapálený. Ale hustý na tom ledě, jako. Ty, oni se nedokážou zpamatovat. To je dobře. Hej, jak na tom ledě vypadá ta krev, to je hustý. Ty, jak dobře jsme je pobili. Ty, ten je bodolný, kámo. OK. Víte, co je největší změna? Že někteří mongoloidi mají kožichy a doslova, jako. Proti té zimě. OK, tak to už je ten samotný chrám. To je to, když se musíš odhalovat díky misi, protože jinak to nejde, jako. Jezero u chrámu Yogaku. Hora Yogaku. Ty, to budeme na tom severu. To je trápný. První lokace, co jsme na severu, druhá. A ne ta úplně nejsevernější, to je trápný. Bych čekal jako něco jižnějšího. Bych čekal, že úplně na severu budou také ledové pláně, jak byly v Zeldě na severu západní části mapy, jak tam byly úplně takové ledové zamrzlé pláně, jmenovalo se to nějak tundra, co se, už nevím jak. A to zase odbučujem. Aha, to je asi hlavní část chramu, teda hlavní budova. Hej, taky ledopád tady, člověče. Ty, teď jsem se vyděsil, protože je to zelený, jako. Ale ono je to trochu zasněžený, naštěstí. Ten bambus se tady nehodí. Ono, víte, většinou ty bambusy rostou v subtropickém pásu, takže tam není jako velká šance, že by byl někdy sníh takové velký, tak velký, jak tady. Je? Nevím, kde nejvíc, jako nejvíc severní, jako rostou bambusy. Aby jako byly zasněženy. Já si právě říkám, že asi nikde, tak hleda v tom Japonsku právě, že? Aha. Ale hře to nevadí. Aha, porazil, on jde jako někoho zabít, nebo co? Oni nejsou spíš jako více opancerovaní, oni jsou spíš jako více navlečení akorát. A já mám tohle. Pojď! Ty, tak ten je úplně opancerovaný, kámo. To je normálně, kámo, King Kong. Aha, takže ti silní nepřátelé jsou víc opancerovaní. Ono to ještě víc jde, jako? Asi jo, hle. Ten má normálně ocelový pancíř, nebo co to má. Nevím. Ne! Aha. Jenom ti silní nepřátelé jsou víc opancerovaní. Zbytek jenom víc navlečený, ale brnění má nejspíš stejný. Ty, on je normálně jak skála. On je jak skála. No. Ty, ale těle jsou fakt jako totální borci, jako teda působí. A pak je zabiješ během vteřiny. Au. A jo, on mi nezabil. Oni střílí otravené šipky. Hezké. Nazdar. No.
安全だ。下人として死ぬかと思いました。もう終わったぞ。Idem. Takzvaně. Pokecat s Junou. Ta má taky... Je navlečena, vidíte, jak má taky kožich. Jin.武士勢を破る術を知った。だが我らを防ぐ術は知らん。鷹の敵取ってやろう。皆の敵だ。確かに。これにあれもこれ下ほどの。ちょっと待ってやこ。あやこやくてっかブルーエッジなコニ。とびめやこ、しみにざいまろ。Kurňa, já už nemám co vylepšovat lidi, já už mám téměř všechno odemčený. Jako ty zasněžený bambusový lesy vypadají dost divně, jako upřímně. Znovu se sejdí se svými spojenci, no tak to jdeme udělat okamžitě. Chrám Yogaku je tady centrální, jakoby. V první kapitole to byl Zlatý chrám. Vidíte, že má takové logo. Ve druhé to byla vesnice Akashima. Nevím, proč zrovna ta bažina, ta vesnice. A tady je to chrám Yugaku. Super, bych čekal něco jižnějšího. Protože bych čekal, že finále bude úplně jako tady na severu, víte, jako. A finále. Což jako je, protože on je prý zakopaný tady. To, ono to je vesnice, já myslím, že to je město. Počkej, co je zase tohle. Mlýn v Sago. Proč je tohle jako označené? Nevím. Netuším. Ale vy se zajímavé, že tady všechno zamčený, protože jsem vyhnanec, jako. Takže nemůžu dělat ani Lady Masako a to druhý? Hm. To je škoda. Tak jdeme, no, jdeme udělat ten úkol. Ještě dárky si vezmem, počkej, ty jsou kde tady? Nevím právě, že. Tak to tady projdeme, sejdeme se se spojencem a nějak to ukončíme, no. A nějaký vedlejšák. Ten sníh je tady taky nezvyklý, mi přijde. Co je to do tohle? To je lovec kožešin nebo co? Normální dveře? Cože? To je zbrojíř. Tak si vylepšíme tu zbroj. Sníží rychlost odhalení o 40%? Žádné jiné brnění to nedělá o 40%, člověče. Jedině tohle. Škoda, počkej. Nemám plátno, škoda. To bych tady schrastil, ale nevím, kde je lovecko žešin. Jak vypadám? Vypadá to hustě. Hustý. Lukář, všechno je na max, jak vám to ukážu. Vidíte? Bohužel. OK. Aha, já jsem blbej, já jsem přišel přes taborák. Já jsem jiný odborníček. Jo, tady je. Tak počkej, já si vezmu ty dárky zlato. Strážcův zamračený pohled. Maska vyrobená pro zuřivé strážce Tsushimi. Aha. Takže to někdo mluví. Jo, hele, máme to platno, takže ještě vylepšíme to brnění na trojku a jdeme dál. Jak se říká, show must go on. Ano, přesně tak. Super, vy slyšíte něco? Já to bohužel nemůžu mutnout, jako. Já je nemůžu mutnout, lidi, to nejde. Jinak tady mám ještě tohle zbroj, co jsem získal od toho ze slamíných klobouků a musel jsem zrekvidovat těch 5 borců před ním. To má takový klobouk, člověče. A ještě takový klobouk? To jsem nevěděl. Pak je tu Gosakuova zbroj. Ta vypadá docela nařachle. Můžeme mít vylepšenou. Jediné, co nevylepšuju, je tohle, lidi. To mě prostě nebaví, tahle zbroj. To mají to ti slamění klobouci právě. Zase nezbývá plátno. Já bych myslel, že dva by, že nebude. Že
že hedvábí, no, ale vidíte, že zasel plátno. Já nevím, nepřipadá, že by na trojice to vypadalo jinak, to brdění. Akorát mi připadá, že je více navlečený, co se jako docela hodí, protože tady je zima. To je jak mu jde ta, no, para od úst, jak se říká. Ale to se dá čekat, že to budou dělat. Museli se dát s tím práci, no. Když to tady dali tu lokaci. Ještě to, no víte, když to bylo na jedničku, tak vypadalo, že je nalehko, že mrzne. A takhle vypadá, že se, ne, že se to brnění nevylepšilo, že se navlíkl, aby mu nebyla zima. Tak to vypadá. Počkej. Jediné, co není na max, je to ta třetí tabulka. Jo, no. O dva, takže třeba teď bude stačit zabít ne 7, ale 5 nebo 4 nepřátel. Super. A tohle je spíš na plížení, no, tím pádem. Tohle zbroj. Oumi kara Kamino dake no toride ni tsuzuku kodou ga aru nda. Dakedo Mouko ni jindorare teru. Chirasu ni mo mikata ga hoshii ne. Sagoyama ni Kariudo no shudan ga iru. Kashira wa Takeshi. Tomo na no ka? Jiga, dakedo te o kashite kureru. Yumi no ude wa kanari no mon da yo. Hitori de atte kite. 私は志村の城を抜けて大海に行ってくる。皆と共に南を攻めろ。俺は狩人を連れ北から攻め入ろ。うまくいくかな。ああ。抜かりでないぞ。あんたも。Doufám, že stihnu ještě udělat tohle. Takže se tam teleportujeme, ne? Aha. Ten úkol, aha, jasně, jo, vlastně my se máme sejít ve vesnici Omi lidi totiž, aha, jasně, počkej, a zase, a víte, co je nejlepší, já teďka nemůžu dělat vedlejšaky, protože všechno je zamčené, já můžu jet jenom tam. A jediné, co můžu udělat, je, že to střihnu. Protože já nemůžu teďka říct, hele, jdeme dělat vedejšak lidi. To uděláme příštím díle, neuděláme, protože jako já to nemůžu udělat. Jako. Nemůžu, no. Protože to prostě nejde, no. Jo, tohle pevnost, myslí. Tam je nějaký průsmyk, já jsem to tady, tady jsem to zkoušel obveplout, viděl jsem tady tu pevninu, ale hra mi je zvrátila naspátek, no. Hezké, no. Co je tohle? Křižovatka Kubara, aha. Hezké, no. Takže teďka pojedeme tam, no. Tady se teleportovat nemůžu, protože já se můžu teleportovat tady, ale to je takové blbé, no. Horké vrchy je to. Takže tady jsou fakt dva hrady jenom, protože to třetí je jenom tvrz. Trápný. Takže budeme muset jít na koni, no. Ten díl bude tím pádem kratší, no. Já bych hrozně rád udělal nějaký vedlejšek jako Lady Masako nebo Ishikavu, ale jsem vyhnanec, nemůžu dělat nic, hleda. Nic, no, prostě. Možná nějakou pevnost, to možná. Nějakou tu, jak se to říká, základnu nebo stanoviště můžeme dobít, jako. To můžeme udělat, jestli to hra dovoluje. Doufejme, že jo. Ty, ale to na jezeru bude zajímavý graficky, jako. Hustý. No, to je kde? Tam. Tak aspoň uvidíte i trochu toho severu, no. Protože tam jste viděli hlavně bažiny a pak už jste viděli velké kulové, protože jsem dělal jenom příběhovky a jeden díl byl o vedlejšácích. A i tak jste tam viděli víceméně všechny ty krajiny. Ten bambusový les vypadá víceméně stejně jak v jižní části severního ostrova, teda severní, no prostě tady to bylo, tady jak je ten chrám Kuši, tak ty lesy vypadají tady stejně, ty bambusové. Takže tak, no. Jenom ty, co jsou v jižní části ostrova, jsou trochu jiné, no. Hezké, no. Co to je, vlci? Ne, divočáci. Proč na mě nemůžu útočit vlci? To by bylo zajímavější. Ten úkol splníme příště, protože než tam dojedu, to bude tak 20 minut. Kocháním se. Hej, to bude jako permanentně tady sněžit?
Ty, já bych tak chtěl jet pomalu. Kochat se. Nemůžu. Kvůli vám. No. Počkej, takže aspoň tam dojedem, no. Tak rychle projedeme tady místní biomy. Já jsem říkal, že budou čtyři. Ten spalený les, zasněžený jehličnatý les, listnatý jehličnatý les a ještě co? Ještě ten les v zimě, prostě opadané stromy bez listu, no. A nečekal jsem, že to je ještě bambusový les. No, protože jak jsem se díval z jihu, tak nešlo vidět, že úplně na severu je bambusový les. A to jsem si říkal, že bambus je jenom na jihu. Vy se nejlepší, že já tady mluvím do mikraku a nějaký pitomci do toho překřikávají, takže mluví do toho jeden pitomec, do toho dva pitomci a ještě do toho řve hra, takže vůbec nevím, jestli mě rozumíte, jako teďka aktuálně. A já je nemůžu umlčit, já prostě nemůžu je mutnout, to prostě nejde. Hrůza. A přišlo to do jeličnatého lesu. Takže musíme řvát do mikráku a pak to bude ve videu zdeformované zas. Klasika. Tak takhle jsem si ten sever přesně představoval. Jehličnatý les a sníh. To jsme kde, člověče, už jako? To jsme teprve tady. My jsme úplně ve střední části toho severu, člověče. A vy se nejlepší, že ti blbečkové, co tam mluví, tak oni jsou úplně u těch dveří, člověče, abyste to slyšeli, jako. Kdyby vlastně jejich diskuze měla zajímat, jako. To je jedno. A mění se les, člověče, na lesnatej. Nebo břízovej, to vypadá. Já si tam, na tom kopci, ne. Vypadá to tak. Já tady to na mým působí, jako kdyby jenom prostě vzali jižní část a dali to do sněhu, no. Aha, to je břízový les, ale je opadaný už. Ty teď se opravdu připadám k zimě, no. To mi lič na tom lese, mi to tak nepřišlo. Tady úplně, jako. A medvěd tu rube nějakého člověka. Klasika. A mongloida, to je v pohodě. To může. To je v pohodě, to není zakazané. Jo, je to... Tak jako! No! On ještě není mrtvej. Počkej, já si to koně můžu zavolat? Aha. Od kdy? Já jsem myslel, že když umřel můj kůň, tak to nepůjde. Ale ten břízový les se mi líbí, člověče. Je to správně depresivní, takové správně zimní atmosféra. Krásně to vystihli. A my ten úkol načneme a ukončíme to na začátku toho úkolu. No. Protože jako takhle by to zase mělo hodinu 17 ten díl. A to nechcete. A pak to nemůžu hrát za kamerou, kurně, když skončím tomu úkolu. Aha. A ty, ale tady, to je to úplně jiný les zase, takže těch typů lesů je tady víc, jako, ti vývaři jsou blázni. Ale to je úplně jiný les, člověče, a nejvíc mi na tomhle lese zaujalo je tady ty červené křáky, člověče, to bude zajímavě. Z taková nudná epizoda, kde prozkoumáváme. Ty, a tady to bude jak ledovém království, člověče. A zase nějací blbečkové, otravné jak prase. A tady, jo, tady jsou totiž horké vrchy, tak proto jsou ty kopce tady. Tak to dojedem. Aspoň. A ukončíme to předtím, no. A ani nějaké stanoviště jsme nedobili, protože jsme žádné neobjevili. Ty to až na vrcholu toho kopce? Jo, je, no. Horké, hořké. Aha, ne horké, blbečku, hořké. Tam je řehle.
Tam je celou dobu řada, já to čtu jako horké. Hořké. Nevím, proč jsou hořké. Takešiho tábor. On má tábor na vrcholu hořkých vrchů. Zajímavý. No. Hej, já bych si se jako zase nespojoval s nějakou skupinkou, dopadne to jak minulé, jako. Takešiho tábor. A taky konec této epizody. Protože já kdybych to jako začínal, tak bych pak zůstal v té misi, jako to nechceš, jako. Hustý. Tak je zasněžené údolí, člověče, to vidím tak půlku, ne? Ne, to vidím celý jich vlastně technic. A jo, to vidím celý jich. Aha, hezky. Hezky. Hustý. Líbí se mi, že to permanentně sněží, no. A já vím, jak to uděláme, lidi, já si to uložím. A ještě tam, jo, už vím, jak to přesně uděláme. Počkej, já si to tady uložím. Načtem ten úkol a skončíme v tom úkolu, ale já si to načtu předtím. Jo, už vím přesně. Musí tam to ukazovat, tu pitomou tabulku, počkej, jak to je. 12.38, aha. Jo, takhle můžu zjišťovat. Že tahle epizoda by měla teprve 38 minut, lidi. Proč mi to furt ukazuje, tu tabulku? Ježiši, tak ještě uděláme ten úkol, no. Takže jsem se to zbytečně ukládal. Já nemám stopky, já nevím, kolik je hodin totiž. Já doufám, že ten úkol nebude na půl hodiny. Sakai Jin, Yuna no tomoda. A ics no? Ikite no. Oumie no michi ga katamerareta. Ore hitori de wa michi o hiraken. Te o kashite hoshii. Dou shita mon ka ne? Kari no meishi da to kiita zo. Kono chi no kariudo no kashira da sou da na. Yuna ga sou itta no ka? Ikusa ni narete oru tomo na. Chigau no ka? Narete wa iru. Da ga wake mo naku inochi o kakerarenai da. Kono fuyu wa samu ku naru. Yama no naka de kogoe nagara sugosu yori toride de kurashitai da. Haru made ite ii na notta. Kimari da na. A že ta zima už je, ne, jako. A že už jsme si promluvili, ne, jako. Až budeme diskutovat. Ruza, teďka jste neslyšeli to, co říkali, ale nějaký pitomci spolubydlíci to tam křičí, jako kámo. To je hruza, jako. Nevýhoda nahrávat na PlayStationu. Nemůžeš vypnout mikrák. Ty, já jsem netušil, že tahle pevnost bude tak důležitá, já si myslím, že bude jako prostě, víš co, jako. A zás, já mluvím a ten musím mluvit taky, jako. Hezké, no. To fakt chceš, jako. Ty stromy tady na vrchu. No a nevím, jako. Vypadají divně, jako. Upřímně hodně divně. Teď slyšíte úplně něco jiného. Proč ten mikrák musí zachytávat taky blbiny? Ježiši, to To vypadá hrozně divně, ten hrad z pohledu odtud, ale to vypadá hrozně divně, lidi. To vypadá jako... Jo, to vypadá hodně divně. Tam jsou takové jenom pláně, člověče. To vypadá hodně blbě. Mi přijde. A já můžu dát zoom, hele. No já nevím, to vypadá divně, chápeš, ne? Na vrcholu hory je prostě takový podzimní les a pak je najednou nic, jako. A tady najednou jsou lesy, jako. A tam je ta pevnost, ne? Ty, a tady jsou také divné bílé lesy, člověče, úplně. V noci to nešlo vidět. Proč oni stojí u těch dveří tak koupený a meloupený, jako. Abyste prostě slyšeli naprosto všechno. Ne, oni nemůžou diskutovat v jiné místnosti. Oni budou diskutovat tady před...
tím, abyste slyšeli naprosto všechno. Jako. Hej, to je snad největší vrchol tady. Ne, největší vrchol je tam ta hora. Je to vypadá divně, jak je to celé bílé. No kromě nekonečného lesa, který je spalený. Je tady všechno úplně bílý? Celý jako ten sever je zimní? Já jsem myslel, že to bude třeba nějaká zelená část, nebo víš jak jako. Místo toho je tady černá část. Celé je to do bíla, ale celé jako. A tady to bude jako hodně blbě. Ne, stůjte u té koupelny a diskutujte jen u té koupelny, aby všichni viděli vaše životní problémy, jako. Super, to je zase díl, to je zase pro boha díl, kámo. Mě už toho praskne hlava. Ach jo. Počkej, ale my už ježiši, takhle jsem si to nepředstavoval. No jo, co se dá dělat, no. Diskuze jsou vždycky u koupelny, aby šlo všechno slyšet. Ty mám nejradši tyhle diskuze. Ty, ale ty stromy tady jsou fakt divný lidi, ale... To jako, hele, já nevím, mi to připadá, jako kdyby to bylo bugly, jako. Jako rudém ani zlatém lese mi to nepřišlo, ale tady v bílém lese... Fakt to takhle má jako lidi vypadat tady. Já nevím, mi připadá, jako kdyby jsem měl nějak něco ze světlosti, barev, jako. Nepřipadá vám? To je, jako kdyby to bylo nějaký bugly, člověče. Ty stromy přece nemůžou být taky divně bílý, jako. To je hrozně nepřirozený. Jako ano, jako ten zlatý les taky mi nepřišel přirozený a ten rudý les taky ne, ale jako... Tohle mi připadá úplně takový jako nepříjemný, jako. Takový jako úplně na oči, jako hlavně. Taky přepalený kontrast. Musíme tam dojet, no, když tak udělám střih. Aspoň pojedeme tímhle zařícím lesem, člověče. Proč je vůbec takový bílý, jako, tak na něm zůstal sníh, nebo co? Asi. A jdu dobře? Jo, jedu. Proč neobývají kilometry? No nevím, tyhle stromy mě docela jako děsí. Oni jsou jako upadlé, ale jsou, je na něm sníh. A nevím, jako, mám z nich hodně blbé pocity z těch stromů. Svatyně to je. Super, no musím to objevovat na kameru, protože prostě to jinak nejde, no. Doufám, že mi ještě něco zbyde na objevování. Budeme ignorovat. To je ale... A nevím, zlaté lesy se mi líbí, rudé lesy taky, ale tohle... Tohle fakt vypadá divně. Ale jsou tu i bílé lesy, no, akorát, že nepadají z nich bílé listy, no. Ty, ale já nevím jak vás, ale mě se to bolí oko, jako. Jasně. Než mi to budou oprozovat mongloidi. Nezajímají mě. Uteču jim. To je moje taktika. Tak kolik ještě kiláků? Půl kilometru. Super, najednou taková... Taky šok, ej, mě úplně bodá uko, jako kamo. Víš jak, jako, vyjdeš z bíle, kamo. A najednou takové... No, víš jak. A ještě tam křičí pták, jako. Ten díl je zatím ten úplně nejhorší, co jsem natočil. Je to přepalené, jak... Jak Pikachu, teda, jako kdyby si dal Pikachu na bílo, tak je to připalený. Nebo jako kdyby se tu rozlili bílou barvu všude. A ještě tu jsou rušící zvuky, jako. A fuj. Ta severní část je fakt brutální, jako. Jako a tam, jak byl ten bambusový les, to je pohodě. A ještě jak je ten nekonečný les, to je taky pohodě, ale jako... Tady taky, jako, ale tam ta část, kde jsou ty zařící bílé stromy, ty, ono to fakt vypadá jako. Já už jsem to zjihl, si říkal, člověče, to je nějaký baglina, jako ty stromy. Tady je obyčejný les, jako nepřipadá mi nějak břízový. Takže tady je tak 7 biomů, no, nakonec překvapili. A všechno je stejně do bílá, no.
No, teďka mě zabijou instakillem. Ty to jsme projeli... No, hezky, no. Od severu na jih, opačně. Opačným směrem, než jsem čekal. Já jsem čekal, že z té pevnosti pojedeme třeba na sever, no, ale ne takhle. Ale hra umí dobré zvraty, no. A hrát s očekáváním hráče, no. Dobře. Tak kde jsi? Tak kde jsi? Jak se tam mám jako dostat? Se tam mám teleportovat, nebo co? Aha. Zasek jak prase. A jo, takhle. Mě už té bílé barvy bolí oko. Fakt silně, jako. Ah. Všechno je bílé. Je to nepříjemný. To je všechno? Zase plížení. Takže jenom obyčejný masakr. Super. Dobijem pevnost a konec, no. Nebo nic, protože dřív umřu na pád. Nazdar. A já mám ještě ty šipky, člověče, já úplně zapomněl. Furt mě někdo vidí. I přes ten sníh tady. No, nejsem bílej. Kdybych byl bílej, tak bych nešel vidět. Teď se budu masakrovat, blbečkové. To je dobře. Dva borci se budou porcovat navzájem. Tam je medvěd nebo co? Proč je tam medvěd? To by mě zajímalo jako upřímně. To je no. Takhle to dělá správný duch, no. To je masakr. Jdeme masakrovat společně. No, a ještě na trojku. To nečekali. A ještě ducha. Což už vlastně duch jsem. Mám jí brnění na to. Jak jsem ho zabil. To bylo divné. No pojď. No. Hezké. A je mrtvej. Au, teď jsem si malem píchl do oka. Prstem. Jsem hezky pořezaný. Nol. Až ještě, že tady není tolik té bílé, jinak bych zešílel, jako. Nebo bych musel jít očařovit dřív, než je záhodno. Jdeme ještě tady toho blbečka. Hezka. Dobrý uhyb. Je mrtvej. A on se jenom pokakal strachy. Já jsem myslel, že je polmrtvej. To bylo easy. No jo, když jsem nabušený. To je pak blbý, no. Hezké zase stejná jurta, to se mi líbí. To je jediná věc, co mi fakt jako vadí v téhle hře zatím. Ty jurty, no. A ještě ten přepálený les, jako. To je fakt jako brutál, jako. Přepálený les, jako. Z toho bolí oči, jako. Teda oko. Medved nám odpovídá, asi se chce přidat jako do klubu, jako. Počkej. Tohle si vezmu. Počkej, co? Škoda, že nemám ty výbušné šipy. Už. Nějaký nadržení na ně. Hodíme granáty. Je moc jen... Už jsou mrtví. Ti mongoloidi jsou čím dál větší slabkové. Nechali se zabít od borců, co mají jenom oblečení, jako. A nějaký kožich.
志村殿には志村殿の策が終わりだからだ。ということはこの砦であんたのものじゃないのか。志村殿には城がある。春までここをお使いには。どうやら、聞こえた、様子を見てみよう。ついてこい。ユナ、まさかあいつが向こうに行かねば。Tady to vypadá nádherně. Jdeme. Už mi bolí ruce, jak to furt mačkám ten ovladač jako z téhle hry. Jdeme. Na posledy jsem na konzoli hrál hru, jak Assassin's Creed bylo Assassin's Creed Odyssey. Nahrál jsem 110 hodin. Hruza. Musel jsem dokončit všechno. Naprosto všechno. Kromě blbých generických úkolů. A tohle je jako fakt jenom tvrz? Zase ta levě zbraň. Nevím, počkej, já se podívám, kolik je hodin. Nevím. Hezké, ne? To je pěkné, no. Takže nic, no. Ale ty bože, už to je tak hodina. To je no, dokončíme to. Za každou cenu. Poraz Mongoli. To rád slyším, tenhle úkol. Aha, a kam jako takhle, jasně. No. A už jsme tady. Ještě takhle. Ještě takhle a skočit takhle. Easy peasy. Pozbírat kytky a zase skoky. Hele, tady nějaký kopec zase. Nebo to je tam ten? Nevím. No. A tak to jsem blbě skočil trochu. Už jsme tady, teda téměř. Ještě takhle. Hezky. Jdeme to udělat klasicky, nebo tady budeme dělat ze sebe blbečky. Asi blbečky. A já mám postoj ducha, super. Takže já vlastně už nemusím zabíjet 7 nepřátel, jenom 5, to je docela jako realistické. No počkej, já dám tohle. Ne, tohle jsem chtěl. Teď se to budu blbečkově vraždit. Což je dobře. Protože musím vraždit furt já, můžu se povraždit mezi sebou. Vyjde to úplně na stejno. Upřímně. Teda nevyjde. Zabiju se sami navzájem a já nebudu mít zase na křížku další mongoloidy. Už jich jsem zabil tak 200 typů. 300. Nevím. Já mám postoj ducha nabitej, že ano. Aha, hezky. Ta zbraň je nehlídaná. To je nezabili. Jeleme se. Hezký. Nazdar, hoši. Hezké. Ach jo, tam není úhel už. Tam není úhel. To je blbé. Tam ti hoši si to se mnou budou chtít jako rozdat. Nebo taky ne, protože jsou tupí. Jsou tupí. No ale je to škoda, no nejde to. Aha. Já jsem to stačil aktivovat. Super. Můžu i skakat? Můžu, super. Počkej, toho opancerovaného chci dostat. Musel tak utéct? Nevím, jestli by ho dal na jednu ránu. Ale to je ten rage mode, takže jedno, i kdyby měl zbroj jak Iron Man, tak on by to stejně penetroval. I když jako v reálu by se ta katana o toho zlomila, jako o Ironmanovou, prostě o Ironmana by se to zlomilo, no. Protože tohle je z oceli a Ironmanové brnění, to nejnovější verze je buví z čeho, nanovlákna? Nevím, z něčeho. Něčeho drsného a super. Hořte. Aha. Jo, už jdeme, už tam jdeme pomoct, počkej, musím použít tu zbraň nebo ne? Ne, jenom tam doběhnout. Jsem udělal krásné kolečko. Nazdar. Nazdar.
Prvou Yarikawa. Yarikawa no senshi mo issho da. Ima wa tatakai! To mám zabíjet lidi z Yarikawy nebo co? Nechápu. Nepochopil jsem. Jak ho zabil ten šíp, lol. Ty on je odolný, ježiš, jsem myslel, že ho zabil ten šíp. A jenom se tam valil jak blbeček. Jak nějaká šlapka. Nemůžu, škoda, počkej. Teď se nebudeme hádat. Aha. To byl zajímavý nápad, Masako. Velice zajímavý. Norio. Aha, tady jsou i parťáci. Aha, než si dobiju postoj ducha, tak všichni budou mrtví. Hezké. Nemáš šanci, kámo, jsi mrtvej. Jsi mrtvej. Rozumíš tomu? Takže někdo zbyl nějaký frajer, jako, co chce taneček se mnou. Zadara, ale smrtelný. Nejlepší je tam ten frajer, ale Masako ho docela rubé, jako. Nakonec ho zabil nějaký random. Lol. To jsou všichni, nebo ještě tady nějaký blbeček? To jsem dostal já, no, posledního. Musel to všichni, no. Dashbook, máme nějakou základnu. A základná je přece Jogaku, já jsem blbej. Takeshi to nani ga? Zutto mae no koto sa. Ayatsura, tada no kariuda dewa nakaro. Sou tomo iu kamo ne. Toride de michi o mamoru you tanonda ga. Youyaku mouko kara nogareta tami o osou youna zoku de atte wa komaru. Warusa o sureba atashi ga yurusanai. Takeshi wa onushi ni aitagatte otta zo. Mou atta. 早く立とう。 では城郭へ向かおう。 そこで最後の策を練る。 やっとハーンを殺せるんだね。 Ano, to je pravda. Ale to až dalších dílech, lidi. A konec dílu. Máte nekon jméno nebo tak? To je všechno, no. Spojenectví vyhnámců. A teďka asi černá tabulka. No, pořád s ním si nehrej, kámo, už je to trapný. Vibrator ještě nám zavibruje. Konečně. Promiňte. Možná ta část, jak se budeme přesouvat mezi... víte, jak byla ta pevnost a ta základna, ten tábor Takeshiho, to se možná bude stříhané, no. Možná. Ale mi se to zase nebude chtít renderovat, upřímně. Počkej. Naplánuj útok na Chanovu pevnost. Aha, takhle jsem si vlastně odemkl... zbytek hry, jako zbytek, jako chápete, že můžu dělat i Lady Masako a takhle, že ano. Jo, tak příště asi budeme dělat vedlíček jako Ishikavu. Ishikavu dáme. Zbývají poslední tři mise. Počkej, ne. Ne, tři. Snad čtyři, ne. Počkej. Jedna, dva, tři, čtyři. A příště budou vedlíčky, no. Já to tady trochu prozkoumám, možná to prozkoumám úplně. A tady není cesta jako dolů, ne. Tady je maják, co jsem měl jako si odemknout, jako, to jsem měl udělat, no. A jo, odemkl se Norio, takže to si udělám. Jo, to si udělám, no, protože to nemám, no. Protože on se odemkl až teďka. Počkej, co tady ještě napsané. Ty, já jsem nečekal, že jeho pevnost bude zrovna tady, jsem myslel, že bude nějaké městečko. A ne, že tam bude jeho pevnost. To je všechno, takže vám děkuji za zhlédnutí tohoto pekelně dlouhého dílu opět, protože v obou dílech jsem prostě neviděl, jaký je čas. Protože nemám stopky. Já udělám maják, Noriho a ještě nějaký vedlejšaky, možná odkryju půlku tady té mapy, možná i víc, tak abyste se nedivili, že najednou je sever úplně zaplněný. A to je všechno, no. Takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu a jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback a omlouvám se, že spolubydlíci mluvili, protože oni si nemohli pomoct. No.
a Mikrak nejde stlumit a když do toho mluvíte a oni do toho mluví, tak to jinak nejde, no. To bych musel být ticho. Nejhorší to ve filmečku, jak oni mluví a doufám, že nejdu, nejsou tak jako rušící element. Jestli jo, tak je to pěkně napitá, protože já budu muset tlumit je i vlastně audio toho filmečku, no. Tady jako cesta, od kdy? Takže tady se dostal na sever dvěma cestama přes Hradčí muru a tady tu tvrz? Hlavně, že když jsem byl na jihu, to nešlo, jako. Hlavně, že jsem to nenašel. Jak tu najednou je zeleno. No to je trapné. Takže naprosto nazdar, lidi.